got the slap back and we had to go to penalties. Jsme měli to 20 let od úspěchu a všichni jsme měli, že to je vlastně, dá se říct, 3 minuty penalt od úspěchu. Nedali, tak to nás zvedlo sebevědomí o to víc. So Jack wins the duel, 2 out of 2. It's saved by cover! Czechia on the brink. If this goes in, Czechia are on their way. Czechia are going to the World Cup! Je to po 20 letech, Česká republika se dostala na šampionát světový, takže je to speciální chvíle a všichni si to užíváme a děkuji hráčům a divákům. Big relief and now we can celebrate.